Na rohu Národní třídy a ulice Mikulanské roste nová architektonická dominanta. A že se tu snoubí starý styl, ten barokní s tím novým, je vidět na první pohled. My jsme zejména uvítali, že investor odstoupil od původního záměru tady vybudovat hotel a že tady bude multifunkční budova, budou tady obchody, možnost veřejnost se dostane do spodního parteru, kde se vlastně propojí ta nová část s Schenkirchovským palácem. V současné době je dokončena hrubá stavba a kompletují se fasády a střechy. Pracuje se také na mříži, která citlivě propojí sousední domy s Palácem Národní. Palác se může také pochlubit unikátní replikou barokního krovu. Stojíme ve staré barokní části té stavby a vlastně tady dochází k unikátnímu propojení starého barokního paláce s novostavbou stavěnou v současné době. Za zmínku stojí také skutečnost, že k jediné zeleni na Národní třídě, což jsou vlastně dva menší stromky opodál, přibude také ozelenění fasády celého Paláce Národní. Určitá hravost architektury nás čeká také v interiéru stavby. Už v samotném betonovém skeletu otiskáváme různé staré prvky, které jsme našli ve starém domě, takže tam třeba zalíváme staré původní cihly, staré tašky, prejzy. Investor projektu chce veřejnosti zpřístupnit co možná největší část prostor. Domem povede pasáž, která bude spojovat Národní a Mikulanskou ulici. Předpokládané dokončení projektu je začátkem roku 2017. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.